Dobrý den. Vítejte u živého vysílání webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut České republiky, a sice v rámci projektu SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnešním webinářem na téma Story-based CLIL, efektivní nástroj pro seznamování s angličtinou projektu SIPO, nás provede paní Sylvie Doláková. Dobrý den. Dobrý den všem. Dovolte mi, abych paní Dolákovou velmi stručně představila. Já o vás vím, že jste soukromou lektorkou jazyků a metodiky. Paní Doláková má praxi ve výuce angličtiny dětí ve věku od 4 do 15 let a také studentů na vysokých školách. V poslední době se zabývá výukou pomocí příběhů a tuto metodu prezentovala v 10 evropských zemích v rámci projektu Pohádka nás naučí, respektive Story-based Learning. Vítejte ještě jednou na našem webináři, paní Doláková. Mně to nedá, protože asi společně s námi tady sedí účastníci, kteří stejně jako asi já máme alespoň jednu nějakou zkušenost s výukou cizího jazyka, minimálně v rámci svých školních let nebo možná pak třeba i později. Já bych vás chtěla poprosit, jestli byste se na chvilku nevrátila do svých školních let a v rámci své i profesního růstu zavzpomínalo, co vlastně vám pomáhá učit se, pomáhalo se učit jazyk, cizí jazyk, co vám přišlo efektivní a co naopak vnímáte zpětně, že moc efektivní není. No tak já se pokusím vzpomenout si na tu dobu před více než půl stoletím. Můj první jazyk byla ruština samozřejmě a tam pomáhalo to, že to bylo hodně podobné. Ale naopak nepomáhalo to, že u nás v rodině to byl jazyk okupantů a já jsem to cítila a snažila jsem se ho zapomenout tak rychle, jak to jde, a bohužel se mi to podařilo. Takže jsem se potom pracně ve 32 začala učit angličtinu. A tam už mi nepomáhalo to, že bych poznávala slovíčka nebo tak něco, ale třeba mi pomáhal rytmus, rytmická říkadla, která obsahovala modely vět nebo frází anglických, písničky pomáhaly úžasně. Takže tady s touto zkušeností jsem vlastně se orientovala potom v té svoji pozdější metodické oblasti. Děkuju. Mě docela zaujalo, že jste zmínila i jakýsi druh motivace, proč ten jazyk naopak neumět. To je možná docela zajímavý pohled. Ale když se nad tím zamyslíme, motivace je kolikrát hodně důležitá v tom, jestli se nám ten jazyk daří lépe si třeba zvnitřnit nebo se s ním nějak lépe. Řekla bych, pardon, že u nás dospělých je to ten hlavní motivátor nebo ten fenomén, protože jakmile nemáme motivaci, tak se k tomu prostě nedostaneme. A když se teda přiblížíme k dnešnímu tématu, to je vlastně výuka angličtiny prostřednictvím příběhu, jak jste se vlastně k tomu tématu dostala? No tak v podstatě k pohádkám jsem měla vždycky blízko, protože mých prvních profesních 20 let probíhalo v mateřské škole, učila jsem děti ve školce, takže k pohádce bylo vždycky blízko. No a pak to bylo seznámení s takovými postavičkami, které tady můžu ukázat. Je to, teda byl to kdysi výrobek jedné jihomoravské firmy, která vyráběla sady s magnetickými obrázky. No a já jsem jim chtěla pomoct, tak jsem k těm jejich sadám začala vyrábět dvojjazyčné pohádky. Napřed tedy anglicky a potom bývalé kolegy mě tak trošku jako vyčítali, že proč to děláš pro angličtinu, naše děti neumí mluvit, my stejně tak musíme učit českou slovní zásobu a češtinu a fráze, tak proč to neděláš v češtině. Tak jsem to spojila a zjistila jsem, že je z toho super moderní světová metoda CLIL, kterou mám posvěcenou i od těch nejvyšších guru storytellingu právě na zmiňovaných konferencích. No tak to je krásný úvod, já už jsem teď natěšená, co se od vás dozvíme. Děkuji vám moc za krátký rozbor a nyní mi dovolte, abych se za projekci porozloučila. Přeji, ať se webinář vydaří, předávám vám slovo a přeji krásný zbytek dne. Děkuji vám, nashledanou. Tak děkuju a já pozdravím ještě jednou všechny přítomné, zdravím i ty, které už jsem několikrát viděla na webinářích a kteří chodí každou chviličku. Takže slibuju, že dneska bude zase něco nového. A jdeme se podívat, co to vlastně je Story-based CLIL. Takže dovolím si na úvod takový citát, který mě taky hodně drží v té mojí myšlence. Je to citát Alberta Einsteina. If you want your children to be brilliant, read them fairy tales. If you want them to be geniuses,
A chybí nám tam poslední věta. Já už vím, že je hodně těžké s vámi komunikovat, tak já si dovolím ji rovnou dokončit. Read them more fairy tales. Takže pohádky vlastně hrají v životě dětí obrovskou roli a já jsem se rozhodla toho využít. Tak napřed se podíváme, jaké vlastně jsou výhody pohádky. Takže pohádka určitě rozšiřuje představivost dětí, protože prostřednictvím pohádky vlastně mohou snít a vybájit si úplně fantastické situace a mohou se naučit je třeba i interpretovat, komentovat a tak podobně. Pohádky poskytují zdroj informací o životě, jak to funguje, co se stane, když někdo oplácí dobro dobrem a zlo zlem a tak dále. Ukazují život, jaké problémy se v něm vyskytují a taky mnohdy, jaké řešení to má. Třeba v pohádce o Budulínkovi je tam syndrom opuštěného dítěte, které selhalo a nakonec celá pohádka dopadne dobře. Takže je to takové poselství dětem, které někdy udělali něco, za co se necítí právě hrdé. Ukazují to, co je dobré a co je špatné. Tady bych ale byla trošku opatrná, abychom děti neučili vnímat svět černobíle. A mám pocit, že v poslední době trošičku celá společnost je taková buď černá nebo bílá a nic mezi tím. Takže rozumně a opatrně. Ale pohádky určitě vlastně způsobí, že děti zkvalitňují svoje poslechové dovednosti. Každý asi víte, kdo pracujete s malými dětmi, že nedokáží udržet pozornost nečinně, že třeba poslech pohádky bez hýbacích obrázků nebo něčeho je pro ně úplně utrpení. A je to škoda, protože děti vlastně by se měly naučit i tak nějak vnitřně sklidnit a umět se soustředit na určitý obsah. Takže pohádky tomu velice silně napomáhají, ale musíme volit přiměřené prostředky, abychom je nestratili uprostřed pohádky. No a pohádky samozřejmě nabízejí dětem obrovskou škálu slovní zásoby, protože je v nich spousta slovíček, které děti někdy třeba potřebují dovysvětlit, nebo slovíčka se opakují v těch situacích, tak si vlastně upevní některé neúplně známé slovíčko. A ve spoustě pohádek se objevuje dialog, protože dialog vlastně znamená spát pohádky. Takže pokud se ten dialog opakuje několikrát, tak děti vlastně sledují, jak vzniká interakce mezi jedinci. Když se položí otázka, dá se na ní odpověď, že když někdo mluví, ten druhý poslouchá a tak dále a tak dále. Dalším přínosem je už zmiňovaný děj, který se opakuje. To znamená, že děti, které maličko se třeba na chvilku ztratí, tak mají další šanci v podobné situaci, která se opakuje, se takzvaně chytit. Že vlastně si uvědomí, že aha, tak tam to bylo tak a teď je to znovu, jenom je tam nějaká jiná postavička. Takže vlastně my toho využíváme právě k osvojování jazyka. No a v neposlední řadě děti pohádky milují, takže pokud je jim něco příjemné, tak toho využijeme k tomu, abychom prostřednictvím tady tohoto příjemného vlastně do nich napumpovali určité znalosti bez toho, aniž by měli pocit, že je nějakým způsobem zpracováváme. Tak tolik prosím o pohádkách. My se teď podíváme na výhody Klilu. Jenom připomenu, že zkrátka CLIL znamená Content and Language Integrated Learning a znamená to v podstatě spojení jazyka a obsahu, čili plnění úkolů osnov nebo chcete-li kompetencí z rámcově vzdělávacího programu za pomocí cizího jazyka. Takže se spojuje vlastně to, co učíme v předmětech, a cizí jazyk, který nám toto zprostředkování, toto poznávání jazyka vlastně zprostředkovává. Zjistilo se, že při používání metody CLIL stoupá enormně zájem žáků o učivo, protože děti vlastně zjistí, že ten cizí jazyk
jim dokáže zprostředkovat určité poznání. A nebo, a to je v případě toho našeho story-based klilu, že se něco naučí česky, dozvědí se spoustu nových věcí a pak najednou se s nimi setkají znovu, ale tentokrát v angličtině. Nikdo nepřekládá, nikdo jim neříká slovíčko od slovíčka, co to znamená. Prostě je jim předložen cizí jazyk, ale v aktivitě, se kterou už mají zkušenosti. Takže děti vlastně musí burcovat předchozí zkušenosti nebo znalosti, chcete-li, a uvědomovat si sami, co vlastně to znamená. Takže tento přístup je velice efektní a vlastně všichni ti, kteří klil zkusili, tak reportují, že opravdu to má velký význam. Klil znamená zpestření výuky. Když třeba v matematice představíte nějakou aktivitu za pomocí angličtiny, tak určitě je to pro děti zase něco nového a maličko se vlastně přiučí něco. No a taky, že vlastně ta angličtina má smysl, protože za pomocí tohoto jazyka něco vyřešíme. Uplynulých nevím kolik let po revoluci vlastně děti se učili jazyk bez toho, aniž by tušili, k čemu jim to vůbec bude. Že měli pocit, že ten jazyk v životě nebudou potřebovat. Ještě třeba děti z našeho regionu, tady máme takové trošičku sociálně slabší rodiny a etnicky odlišné, které mají úplně jiný životní styl a nemají tu ctižádost vlastně jazyk k něčemu využít. Tak ty argumentovali tím, že jim to stejně k ničemu není, proč se to musí učit. No a tady vlastně, když se dozví něco zajímavého, tak si uvědomí, že ale možná není špatné ten jazyk k tomu umět. A ten jazyk vlastně nám dokáže i něco zajímavého prozradit. Motivace. Motivace je úžasná, protože v podstatě za pomocí klilu a pohádky ta motivace stoupá několikanásobně. Ukážeme si, že vlastně jenom stačí zmínit pohádku. Děti si uvědomí téma, pokud ji znají z češtiny, tak vlastně aktivizují tu takzvanou prior knowledge, čili to, co očekávají, že budou slyšet, a slyší to za pomocí cizího jazyka. No a hned vědí vlastně, jaké je téma, čeho se to může týkat a tak podobně. V klilu se velice řeší, jestli se má hodnotit projev, čili jazykový výstup, nebo správnost. Myslím si, že nebo je potvrzeno odborníky, že daleko důležitější je používání toho jazyka i třeba na úkor správnosti, že v podstatě děti dělají jazykové chyby. A kdo je nedělá? V době, kdy se snaží jazyk zvládat. Pokud máme vlastní děti, tak se usmíváme nad tím, jak rozkošně komolí jazyk a jaké úžasné chybičky i gramatické, i slovní vlastně vytvářejí. A v angličtině to okamžitě hodnotíme známkou dolů, což je totální nesmysl. Tak já bych se přimlouvala o velkou shovívavost. No a s chybičkou se samozřejmě pracuje nenápadným způsobem, ale takovým jako cílevědomým. No a výhodou klilu, poslední bod, je použití angličtiny ke komunikaci k nejrůznějším účelům. Tak, tolik. Podíváme se dál. Co vlastně děti potřebují? Takže děti, aby se naučili jazyk, potřebují aktivity pro rozvoj poslechových dovedností. Řekla bych, že v úvodní etapě seznamování s jazykem je poslechová oblast ta zdaleka nejdůležitější, protože vlastně děti přijímají cizí jazyk prostřednictvím slyšeného. Takže prosím, zapomeňme na spelování, zapomeňme na nácvik abecedy, na nácvik Jolly Phonics a já nevím, jakých nesmyslů. Neříkám, že je to nesmysl, ale v tomto období rozhodně to není na pořadu dne. Takže snažme se do dětí co nejvíce dostat poslechových zkušeností, protože pokud to uděláme ještě v životní etapě, která je velice vhodná,
tady k tomuto příjmu, a to je prvních 7 let života, tak vlastně děti se naučí přijímat ten jazyk naprosto přirozeně a oni nemají takovou tu bariéru jako my dospělí, anebo třeba teenageři, jak jsem měla zkušenosti, že narazíme na neznámé slovíčko a hned nás to zablokuje. Co to je, to neznám, já nemůžu jít dál. A prostě jsme paralyzovaní a už se nesoustředíme na nic jiného. Malé děti slyší neznámé slovíčko, tak prostě jedou dál a nějak ten význam z toho pochytí. Neřeší tolik to, že tam něco maličko je pro ně neznámé. Takže pokud se naučíme tady tohoto využívat intenzivně a cílevědomě, tak ty děti se budou učit angličtinu téměř úplně sami. Ano? A bude nás to stát daleko méně námahy a výsledky budou daleko markantnější. Takže poslechové dovednosti jsou na prvním místě. Na druhém je to rozvoj komunikačních dovedností, což znamená, že když děti něco slyší a třeba opakovaně v nějaké situaci, kterou už znají, protože ji několikrát zažili, tak mají takovou chuť se prostě přidat nebo projevit se nějakým způsobem. Takže pokud vědí jak, tak zareagují. No a tím vlastně spontánně rozvíjejí svoje komunikační dovednosti. Samozřejmě napřed ta reakce je jednoslovná, nebo třeba může být i česky u těch nejmenších dětí. Samozřejmě kývneme a přeformulujeme do jednoduché angličtiny, ale určitě neříkáme, ne, já to chci slyšet anglicky. To je takové to přepínání, hele, teď s tím něco musíš vědomě dělat. A my se snažíme ten jazyk dětem zprostředkovat přirozeně, čili oni jej slyší, ponoří se do něj a reagují v něm. A nepřekládají a neřeší analýzu, jaká slovíčka, jakou gramatiku a tak dále. Takže vlastně to je velký benefit toho raného seznamování se s jazykem. Nejpozději ovšem do první třídy. Za pomocí tady těchto technik děti dostávají takové povědomí o funkcích jazyka. Už jsem zmiňovala třeba rozhovory, jak to vypadá, když někdo vede s někým rozhovor, tak co je třeba funkce otázky, co je funkce rozkazu nebo pokynu a tak dále. My ale můžeme vlastně pracovat i v jiných oblastech, právě proto, že to je CLIL, tak můžeme rozšiřovat matematické a logické uvažování nebo znalosti o světě, přírodě a společnosti, neboli anglickým slovem vyjádřeno science. Můžeme pěstovat schopnost vyznat se v situaci a aplikovat poznatky v životě. Potřebují děti velice nutně aktivity s hudbou, zpěvem, s tancem i pohybem. Řekla bych, že hudba a pohyb je klíčová, nebo je to takovým klíčem k tomu, aby se děti hodně naučili a dokonce i se zájmem, protože hýbat se je přece prima. Tak já jsem dneska v místní škole nahrávala říkadla pro učitele, takové ty tleskací hry, a viděla jsem, jak strašně nadšeně i šestáci berou jednoduchoučká říkadla a jak to prožívali a jak je to neskutečně bavilo. Takže vím, že i děti, které už trošičku odrostly tomu našemu úvodnímu věku, předškolnímu a mladšímu školnímu, tak se dají tady na to báječně namotivovat. Stačí pohyb a třeba i písnička. Tak další oblast, kterou můžeme rozvíjet, je schopnost vyjádřit se výtvarně a také rozvoj jemné motoriky, koordinace pohybu a uplatnění znalosti při konstruování. Třeba vytvoříme si scénku k pohádce s přírodním a komentujeme anglicky a děti vlastně vnímají jazyk v té přirozené situaci. Tak a můžeme mluvit i o zmírňování projevu dyslexie u školáků. Je to sice s otazníkem, mívám to jako námět k zamyšlení, ale bohužel ten prostor tady nemáme, tak můžu slíbit, že ano. Mám tady několik aktivit, které velice silně pomáhají dětem vyrovnat se s dyslektickými obtížemi. Má to totiž háček. Dyslexie je diagnostikovatelná v 9 letech
ale ta možnost účinné nápravy končí v 7. roce života. Takže to je takový malý paradox. A pokud někdo jste tady z mateřské školy, tak prosím, zkuste se začít tady tímto zabývat maličko a zkuste se informovat. Třeba na mých webových stránkách nebo na portále RVP najdete článeček Dyslektici v mateřinkách, kde uvádím souhrn činnosti, které velice silně pomáhají potenciálním dyslektikům. Tak my se na některé z nich dneska podíváme. Tak, jak jim mohu vlastně nabídnout veškeré to zprostředkování dříve zmíněných oblastí? Takže podíváme se určitě za účasti překvapení. Překvapení je součást motivace, nebo měla jsem říct motivace, a její nejsilnější části, a to je překvapení. Takže děti potřebují zažít překvapení, které silně zvyšuje motivaci. Až na 42%, jestli chcete odborné vyjádření. Takže pokud připravíte dětem překvapení, tak můžete si být jistí, že v tu chvíli ta pozornost opravdu je velice intenzivní. Je potřeba dětem nabídnout vhodné postupy, přiměřené dětskému vnímání. Bohužel angličtina se v našich podmínkách velice často učí způsobem, jakým se učí dospělí v dospěláckých kurzech. A tedy seznamy slovíček, gramatické pravidlo a děti vyrábějte z tohoto materiálu angličtinu. A děti to neumí, protože vývojově na to nejsou zralé. A nejsou na to zralé do těch 7 let, ale pak ještě dlouho poté, až do zhruba 13-14 let, pořád ještě nenaskočili na tady tento dospělácký analytický způsob. Takže proto se prosím nedivme, že kolikrát to nefunguje a že ty děti dostávají chudáci trojky, protože my učitelé jim nenabízíme vhodné postupy. Je to v podstatě takové opakování z díla Komenského, který mimochodem tady v našem městě zahájil svoji profesní kariéru. Možná tušíte, že je to městečko Fulnek na severní Moravě. Takže pan Jan Amos tady vlastně začal učit a začal přicházet na ty svoje postupy, které popsal v těch svých slavných dílech. Takže postup od jednoduchého ke složitějšímu, od známého k méně známému, to jsou dodnes platné atributy učení. Jenom bychom si měli ujasnit, co to vlastně obnáší. Důležitá je také variabilita aktivit a ta je v dnešní době hodně náročná, protože děti jsou zvyklé na velmi členité a různé podněty formou videí, videoher a já nevím čeho. Prostě potřebují intenzivní podněty a už nestačí je zaměstnávat jednoduchou, klidnou aktivitou. Prostě je potřeba ty aktivity trošku častěji střídat. Další pozitivní věc zajistí provázanost aktivit, čili ta naše pohádka dětem tuto provázanost zajišťuje už svým základním obsahem, protože všechny aktivity jsou vlastně nějakým způsobem namontovány na téma pohádky. No a personalizace, to je takový kouzelný proutek, kdy vtáhnete děti, když jim dáte třeba nějaký úkol, aby se mohli sami zúčastnit nebo vymýšlet nebo vytvářet třeba konec pohádky nebo pokračování pohádky a tak dále. No a samozřejmě roli hraje vhodné hodnocení a udržení zájmu. Myslím, že je dobře, že se teď mluví o nevhodném hodnocení typu ty jsi ale šikulka, smajlíky, razítka a já nevím, co všechno. Tak tolik prosím, jenom taková teoretická oblast a my teď jdeme trošku na tu praktickou. No a tady se vlastně podíváme jak na jazykovou oblast. Je to vlastně vhodné pro rozvoj slovní zásoby, pro rozvoj souvislého vyjadřování, pro rozvoj komunikace a interakce. No a my se podíváme na první pohádku. Takže já vám teď takhle vyskočím z té prezentace, připnu se vám na obrazovku
Tak doufám, že mě všichni vidíte. Já tady mám takové improvizované vysílací studio, ale musím si ho nachystat a musím klesnout až na zem. Tak. Mám tady takovou magnetickou tabuli a mám na vás otázku. Poznáte někdo, co je tady toto? Tak a protože já se nemůžu podívat do chatu, tak určitě si představuju, že už tam třeba máte chuť napsat, co to je, a určitě řeknu, že to není to, co zůstane po pejskovi na chodníku, ano? Tak na to pozor. Tak já s dovolením půjdu až na zem, ať mě krásně vidíte, a abych vám trošičku představila naši první pohádku. Takže pokud jste na to ještě nepřišli, a pocket na mě vybaflo v chatu, tak já tady přidám ještě nápovědu. Tak a možná už přijdete na to, že to je vlastně... Tak ještě cloud to není. Názor předtím jsem bohužel nestihla a nemůžu přepínat. Já začnu metodou story-based Quill, ano? Tak. A ještě možná jedna nápověda. Dědeček zasil semínko řepy. Semínko se chvíli jen tak protahovalo, ale pak zasvítilo sluníčko, chvíli pršelo a semínko rostlo, až z něj byla rostlinka. Zase chviličku svítilo sluníčko a chvíli pršelo a semínko rostlo, až z něj byla řepa. Teda rostlinka rostla tak. Zase chviličku svítilo sluníčko a řepa rostla, až byla veliká. Převeliká. Dědeček se rozhodl řepu vytáhnout. Chytil za ní. Táhne, táhne, řepa nic. Zavolal babičku. Babičko, pomůžeš mi vytáhnout řepu, prosím? Babička se chytla za dědečka, dědeček za řepu. Táhnou, táhnou, řepa pořád nic. Granddaughter comes. Granddaughter pulls grandma. Grandma pulls grandpa. Grandpa pulls the turnip. They pull and pull, but the turnip doesn't move. The dog comes. The dog pulls granddaughter. Granddaughter pulls grandma. Grandma pulls grandpa. Grandpa pulls the turnip. They pull and pull, but the turnip still doesn't move. The cat comes. The cat pulls the dog. The dog pulls granddaughter. Granddaughter pulls grandma. Grandma pulls grandpa. Grandpa pulls the turnip. They pull and pull, but the turnip still doesn't move. The mouse comes. The mouse pulls the cat. The cat pulls the dog. The dog pulls granddaughter. Granddaughter pulls grandma. Grandma pulls grandpa. Grandpa pulls the turnip. They pull and pull and pull. Suddenly, pop, the turnip comes out of the ground. Tak, tady prosím pohádka. Já jdu za vámi. A řekneme si jenom něco maličko tady o tomto způsobu. Já na těch zmiňovaných konferencích to dělám obráceně. Začnu anglicky a potom přejdu do češtiny. A účastníci, když slyší, že tahají řepu a řepa pořád nic, tak jsou z toho takový opravdu vyjevení. A já vždycky, did you understand? A oni, mhm. A can you speak Czech? No, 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 but we know the story. No a s českými učitelkami ze školky to dělám obráceně a když mi někdo řekne, že já angličtina, tak těch se potom ptám, a rozuměla jste mi ten konec? Ale jo, tak to nebude tak špatné s tou vaší angličtinou. Ne, ne, ale znám pohádku. Tak na tuhle větu čekám, protože to je prosím klíčem k celému tomu kouzlu story-based learning. A sice, když někdo zná pohádku, tak je mu úplně jedno, v jakém jazyce ji slyší. Ano? Takže všimli jste si, že děti, pokud tedy ťapkají na YouTube na různé pohádky svoje oblíbené, že jim je třeba úplně jedno, že ten díl vidí třeba v turečtině nebo v portugalštině. A ptala jsem se kdysi, jako jestli to nevadí. Ne, proč? Oni to znají, tu pohádku.
Oni nepotřebují sledovat až tak úplně jazyk. Oni tomu rozumí, protože znají ten děj. No a já jsem se rozhodla právě toho využít. Takže my se teď půjdeme podívat zase zpátky do té prezentace, jak se dá vlastně tady toho všeho využít. Tak naše první pohádka byla tady o tomto. Omlouvám se za obrázek, ale takhle ho prostě nakreslila paní z té firmy, která vyráběla tyhle ty magnetické obrázky a já s tím nic nenadělám. Byla jsem ráda, že nakreslila půdu a semínko. Tak. Takže tady máme vlastně celou tuto pohádku a my pojďme přemýšlet o tom, jak zkvalitnit jazykový projev dětí. Takže slovní zásoba. Určitě je důležité pracovat s takzvanými klíčovými slovy. No a to jsou všechna ta, která vidíte ještě za mnou na té tabuli, plus několik málo slovíček navíc, třeba ve formě sloves. Potřebujeme tato slova uložit do paměti. No a já se obvykle ptám, používáme drill tady k této aktivitě? A někdo reaguje, no drill v žádném případě. A já se ptám, a jak docílíte, aby si děti vlastně to do té paměti uložili? Drill je naprosto nutná součást, protože co si neprocvičím a co si nejsem jistá, že to umím, tak to nepoužiju. Já přece tu pusu neotevřu, když nevím, jestli to umím dobře. A pozor, to dělají hlavně ti starší. Takže s dětmi je důležité maličko trošičku procvičovat. Drillovací techniky jsou ty nejlepší, ale samozřejmě musí to být promyšlený drill, laskavý, ano, a ne to monotónní opakování, jak to do nás hustili kdysi. V tomto bodě vlastně pracujeme i s výslovností, protože vlastně my si všímáme, jestli děti ta slovíčka používají správně a pokud zjistíme nějaký problém, tak potom máme možnost někde individuálně trošičku pracovat na zkvalitnění té výslovnosti. A v angličtině výslovnost je velice důležitá věc. Tak máme tady jazykovou analýzu. Já potom za chviličku vysvětlím, o co kráčí, ano? No, ale taky máme techniky předčtenářských dovedností. Tak a podíváme se. Máme tady vlastně sadu takzvaných flashcards, chcete-li, nebo já tady, jestli mě vidíte v tom malém okénku, ještě pořád tam po pravé straně, tak já vám tady ukazuju právě tyhle ty kartičky vyrobené a s nimi pracujeme různými způsoby. Takže úplně napřed je potřeba se postarat, aby děti u každého obrázku znali správný název, čili to klíčové slovíčko. Máme tam grandpa, grandma, son, rain, cat. Teď nevím, co je pod tím, já tam mám už nějaký další panel, nevadí. Důležité je, aby děti prostě uměly ten správný název. No ale jak zjistíme, jestli ho opravdu umí? Takže potřebujeme nějaké kontrolní aktivity. Kontrolní aktivitou může být například poslechový diktát, kdy diktujeme řadu klíčových slovíček a děti pokládají tady tyto kartičky v tom správném pořadí jednu za druhou. Tím vlastně slyší slovo, vybere odpovídající kartu a položí do řady. No a další možnost je rozvíjení další slovní zásoby a sice předložek, že můžeme třeba používat Now take grandma and place it under the cat. Take the seedling and place it above the sun. Take granddaughter and place it between the granny and the sun. Takže vlastně vidíte, že používáme i předložky a děti se musí soustředit na to, kde tu kartičku vlastně položí. No a úžasná další aktivita je takzvaný spožděný diktát, který vlastně je dělaný tak, že nadiktujete dvě pro malinké děti, dvě slovíčka a děti položí dvě karty až potom, co vy skončíte. U starších dětí přidáváme na tři, nebo třeba čtyři slova, čili řekneme čtyři výrazy
a děti začnou pokládat kartičky ve správném pořadí. Takže to je vlastně úžasná hra na procvičení paměti. Tady se zmíním o té jazykové analýze. Takže jazyková analýza vlastně pracuje s podobou slovíček, zvukovou podobou, ano. Takže které slovíčko je nejdelší? A děti říkají dědeček, babička, rostlinka, kočička. No ale děti potřebují vítěze. Takže jsem neskutečně zajásala, když mi jedno dítko navrhlo, že zná úplně nejdelší slovo. Pejsaneček. No není to úžasné? A dokonce děti mohou pracovat tímto způsobem se zdrobnělinami. Tak a teď nejkratší slovíčko. No a určitě brzy zjistíte, že je to myš. No a my v angličtině děláme totéž, takže v angličtině nejdelší slovo je jenom jedno a to je granddaughter. Ale za to těch nejkratších je tam obrovská spousta. Sun, rain, cat, mouse, seed, dog, soil. Tak, tleskání, vytleskávání slabik vlastně je jeden z těch nástrojů, který pomáhá dyslektikům později snáze zvládat jazykové nástrahy, ano. A s tím ruku v ruce souvisí další činnost, a sice vyhledávání slovíček podle zvuku. Takže která dvě slova, which two words begin with the same sound? A já bych tady se možná chopila příležitosti, pokud jsou tady paní učitelky z mateřských škol, že vlastně důležité je uvědomit si, že pracujeme s hláskami, nikoli s písmeny. Takže písmeno je prosím vizuální reprezentace, čili napsaný znak, ale my na úrovni mateřské školy a podle RVP pracujeme s hláskami, což je sluchová podoba, ano. Takže vlastně vyhledávají děti dvě slovíčka, která začínají stejnou hláskou. Takže už třeba vidíte grandma, grandpa, granddaughter. Nebo sun, seed, seedling, soil a tak dále. Ale pozor, which two words end with the same sound? A po krátkém přemýšlení děti přijdou na to, že třeba grandma, grandpa, nebo sun, rain. Můžeme taky vyhledávat slova se zvukem, který obsahují slovíčka. Těch možností je celá řada. Tím vlastně zkvalitňujeme vnímání zvuku a zpřesňování, nejenom vnímání, ale také používání. A je to další z těch nástrojů, který těm potenciálním dyslektikům později hodně pomůže. Tak, no a trošičku si to shrneme, abyste si třeba mohli vyfotit různé ty náměty nebo aktivity. Takže přesné pojmenování kvůli výslovnosti a významu slovíčka, poslechový diktát s manipulací i v prostoru, pokládání kartiček podle diktátu, poslech pohádky s pohybovou reakcí. Mohou třeba každý zvednout svoji kartičku, když slyší svoje klíčové slovíčko. Nebo je rozmístíme do prostoru a děti k ním běhají, když je potřebujeme trošičku aktivizovat. Řazení obrázku podle děje pohádky, třeba při poslechu nebo po poslechu později z paměti. Rytmizace, počítání slabik, porovnávání délky slova, které slovo je nejdelší, které je nejkratší. Vyhledávání stejných hlásek. Další úžasnou oblastí je takzvané kategorizování, čili v té naší oblasti s těmi kartičkami určitě jste zaregistrovali, že je tam skupinka lidí, skupina zvířat, je tam skupina, která se dá charakterizovat jako počasí a tak dále. Tříděním do těchto kategorií se děti vlastně učí orientovat potom v těch pojmech nadřazených a slovech podřazených a tak podobně. A hlavně se učí, co k čemu patří a vlastně vysledují tam souvislosti, což jim určitě nebude na škodu. Kimova hra, co zmizelo, to určitě znáte taky. Překryjeme šátkem a jedna ruka šmátrá a zakrytá šátkem ukradne jeden obrázek. What's missing? Aha, tam byl dog, výborně. No zůstala tam po něm díra, že?
No takže pokročilejší hra, jedna ruka bere kartu, druhá šmátrá a míchá, shuffle, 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 pak samozřejmě kartička jde pryč. Aha, dog tam no jo, ale on je tam, mouse, jo, a ta je tady. A teď musí děti aktivizovat, co tam vlastně bylo a vyhledávat, jestli to je na nějakém novém místě, což je opět spojení paměťové hry, vyjadřovací hry a tak podobně. Úžasná záležitost. Přiřazování přívlastku. Vezmu si kartičku a vymýšlím, co, jaká je postavička, jaký je pejsek, co má, jak vypadá a tak dále a tak dále. Příbuzná slova, způsob života, páni, tam toho je. Tak. A dostáváme se pomaličku k popisu obrázku nebo k charakteristice postav. Takže vidíte, že vlastně se sadou obrázkových kartiček se dá udělat obrovské množství práce. Tak, my se podíváme na další a to je taková menší sada, která ovšem obsahuje daleko více těch klíčových pojmů. Už se trošičku dostáváme do širší oblasti. No a máme tady příležitost se naučit nějaké detaily, například z čeho se skládá dešť, nebo co nám dává sluníčko. Trošku zjednodušený obrázek, ten rámeček, to je prosím světlo. Ano, já neumím kreslit a paní ředitelku firmy jsem nechtěla otravovat, aby vymýšlela, jak kreslit světlo od sluníčka. Tak jsme vyrobili okénko. Milé děti, v okénku je světlo, proto ho vidíte, kdyby tam byla tma, byl by černý. Děti s tím nemají problém, paní učitelky občas protestují. Tak a tady můžeme dát další úkol. Take the seed and the turnip and place them far apart. And now place all the pictures. What the turnip looks like before, sorry, what the seed looks like before it grows into a turnip and what it needs for it. Takže děti přemýšlejí a dávají tam právě déšť, obláček, vodu, sluníčko, světlo, teplo, líst, protože lístek je tam, rostlinku tam můžou dát, půdu nesmí zapomenout. A my jsme se vlastně přestěhovali do úplně jiné oblasti a to už je přírodověda třeba. Takže vidíte, jak vlastně blízko mají ty oblasti k sobě a že mohou rozvíjet jedna druhou. No a s obrázkovými kartičkami můžeme dělat další třeba jazykové aktivity a všechny ty dříve uvedené můžeme hrát pexeso, když nakopírujeme třeba na dvě sady, nebo můžeme hrát poloviční pexeso, to se hraje tak, že se obrátí jedna kartička a když ji umím pojmenovat anglicky, tak si ji nechám. Když neumím, pojmenuje to paní učitelka a kartička se vrací zpátky. No samozřejmě, že po ní ten následující hráč okamžitě chňapne a zopakuje to slovíčko, dokud ho má v paměti. Takže jsem vymyslela další postup. Po skončení hry, když jsou všechny karty rozebrané, tak já dám úkol and now tell us what you have got. A děcka musí vlastně vyjmenovat, co všechno mají. I've got a cat, grandpa and a turnip. No a ten, který ulovil tu kartičku, už mezi tím zapomněl. I'm sorry. The rules must be obeyed. Put the card back. You can only take it if you know the name. Ano, když to několikrát zopakujete, tak děti pochopí. A jinak ten pohyb je výmluvný, že tu kartičku prostě musí vrátit zpátky, ano. A hrajeme takzvané druhé kolo. Občas jsme hrávali i třetí kolo, ale pak už si děti dávali pozor, aby si brali kartičku opravdu jenom, když si to slovíčko pamatují. Tak, podíváme se na hry pro školáky a to jsou hry s abecedou. Takže třeba vyložíme písmenko abecedy a na levou stranu dáme všechna slovíčka, která začínají písmenem v abecedě před tímto písmenem a na pravou stranu dáme slova, která začínají písmenem, která následují za tímto písmenem. Někdy nám tam trošičku dělá paseku právě ta slyšená hláska, jako v případě k, které může začínat c, ale
Prostě buď to tato slovíčka nezařazujeme, anebo děláme tuto aktivitu, až když už děti pracují s psanou podobou. A já jenom připomenu, že by to nemělo být dříve než po 2 letech školní výuky. Tak, podíváme se na manipulační hry ve skupině a jednu z nich si za chviličku ukážeme. Poslechové diktáty už jsme zmiňovali, hry s deskami se souřadnicemi. A tady máme takovou desku se souřadnicemi a protože nechceme s dětmi číst a psát, tak nepoužíváme ani písmena. A číslice jsou v pořádku, ty jsou mezinárodní, ty mohou i děti maličké, ale písmenka ne. Takže máme 2 hráče. Pardon. A každý z hráčů má tady tuto soupravu. A sice má hrací desku a má sadu, pokud možno více než 9 kartiček, ano, aby musel přemýšlet. Mezi sebe si dají nějakou přepážku, třeba krabici nebo otevřenou knížku. Jeden hráč položí svoje kartičky na tu hrací desku v určitém rozložení, ano. Druhý hráč na znamení začne říkat souřadnice, řekne třeba yellow and purple. A já tam mám třeba sluníčko, tak řeknu sun. On si najde svoji kartičku sun a položí do průsečíku barviček yellow and purple. Pak řekne třeba green and pink. Já tam mám rain, tak on musí zase najít svoji kartičku a položit na to správné místo. No a když si takhle spolu prokonzultují těch 9 políček, tak potom odstraní přepážku, podívají se na svoje tabulky a zjistí, jestli jsou stejné nebo ne. No a někdo si říká, že to je vlastně jenom jazyková aktivita na slovní zásobu. Všimněte si prosím ale, že tady procvičujeme základy dialogu. Že jeden vlastně dává podnět a druhý na něj reaguje. A vlastně tímto způsobem probíhají dialogy, takže děti se vlastně učí spolu komunikovat v cizím jazyce. No není to úžasné? Tak, samozřejmě, že nemusíte kopírovat pro každou dvojici, ale můžete střídat aktivity v různých skupinkách, děti pracují s různými materiály třeba. Tak a my se podíváme dál. Tady toto je vlastně sada domina. To se můžu ukázat tady ukázku, jak vypadají kartičky, které mají dominové obrázky. Takže vždycky jsou to 2 čtverečky vedle sebe. No a jak hrajeme v cizím jazyce domino? Vždycky hrajeme tak, že musí děti nahlas komentovat, která kartička leží na stole. Takže v tomto případě vlastně řeknou look, grandma and grandpa. Ostatní kartičky musí být na stole rozložené obrázkem nahoru, ne dolů. My nemáme tolik času, abychom vyčkali, než on se tam proobrací. Prostě ten následující hráč už musí vědět, kde ta kartička je, najde další kartičku a přiloží třeba tady k babičce a řekne grandma, grandma, ta, kterou přiložil. Look, grandpa and granddaughter. Tímto způsobem vlastně děti opakovaně slyší jednotlivé položky slovní zásoby, ale musíte je to tímto způsobem naučit hrát, aby nejenom viděli, že ty obrázky jsou stejné, čili nejen oko, ruka, koordinace, ale taky sluchová kontrola, slyším i vidím, že je to stejné slovíčko. To je hrozně důležité právě v té jazykové části. Podíváme se na rozvoj vyjadřování. Postupujeme podle Komenského zásad od slov ke frázím, od frází k větám, od vět k souvislému projevu. Využíváme spontánnosti dětí, že chtějí se podělit o něco, na co přišli. A důležitá je opět možnost nacvičit si jednotlivá stádia předem. A můžeme to vlastně dělat pomocí drillu, protože drill je vlastně hra aplikovaná tak, aby měli možnost si každou jednotlivou větu několikanásobně vyzkoušet. No a díky hrám vlastně děti dostávají důvod k tomu, aby chtěli otevřít pusu.
aby měli co říct, protože když ten důvod nemají, tak se s námi bavit nebudou a veškeré repeat after me je vlastně jenom taková menší forma šikany. Tuhle tu větu jsem studentům na fakultě vřele nedoporučovala, protože opravdu je to šikana. My je nemáme takovýmto způsobem jako nutit opakovat, když děti netuší, k čemu je to dobré, ano. Takže když to je ve hře a v té hře si to několikrát zopakuje nebo to slyší, tak je to v pořádku, ano. Tak další důležitá věc je posloupnost děje. A to je další z těch protidyslektických postupů, které pomáhají potom dětem, protože děti dyslektické neznají, jak vlastně ten děj se odvíjí. Oni strašně chaoticky přeskakují na základě toho, co je atraktivní, tak to řeknou napřed, pak zjistí, že něco vynechali a podobně, takže se vracejí k tomu a nemá to hlavu a patu. Tak my je učíme díky tady této posloupnosti, jak vlastně popsat děj přesně podle toho pořadí. Tak a pomáhá nám k tomu obrázková podpora. Takže tady vidíte kartičky. Já zase ukážu takovou malinkatou ukázku do toho okýnka. Aha, je tam obrázek. Tak, jsou to takovéto kartičky, které vlastně děti mohou řadit do správného pořadí a sice buď při poslechu pohádky, že slyší, rozhodnou se, která obrázková kartička odpovídá tomu, co slyší a položí ji před sebe. Pak děj pokračuje, mluví se tam o další situaci a děti zase zhodnotí tím, že tu kartičku najdou a přiloží do toho pořadí. No a když už mají pořadí hotové a jsou to třeba pokročilejší děti, můžeme dělat aktivitu, že přijdeme a uděláme ups, oh, now one picture has disappeared. Can you still retell the story even if you can't see the picture? Takže děti se pokusí znovu převyprávět pohádku a překonat to místo, kde byl nějaký obrázek a oni ho mají vtisknutý ještě do té zrakové paměti, tak to není takový problém se přes to místo přenést. Pokročilejším dětem dělám kulišárnu. Já jim ten obrázek vytáhnu z té sady předem a oni vůbec netuší, ze kterého místa ten obrázek chybí a co na něm je. Takže vlastně oni musí ten příběh potom rekonstruovat a musí to tam dolepit sami. Ještě pokročilejším dětem, už těm, které hodně jsou na tom dobře a třeba umí psát, tak dám obrázek a poprosím je, aby napsali doma kousíček textu z té pohádky. A čím častěji děti slyšely text pohádky, tím lépe se jim uchová v paměti a děti mnohdy používají ty správné fráze a obraty přímo z té pohádky a píšou kousíčky textu. No a potom přinesou a my skládáme pohádku na základě čteného textu, už ne obrázku, ale toho textu, který vytvořili. Pak si to společně přečteme, podíváme se, jestli to sedí, jestli tam něco nechybí, a tím vlastně znovu prožijeme celou tu pohádku. Takže vidíte, že pohádka, ač je určená mladším dětem, tak se dá vlastně s ní pracovat i v daleko starších ročnicích. Dneska se mě ptala na Facebooku jedna paní učitelka, jestli pohádka o třech prasátkách mi nepřipadá dětinská v druhé třídě. Tak uvidíme. Tak, další moment je práce s říkadly. A třeba tady v tomto říkadle se děti setkají s téměř celou škálou klíčových slov, která potřebují umět k pohádce. Takže grandpa, grandma, granddaughter, dog and cat and mouse. They pull and pull, they're not slow. Great big turnip, out you go. Takže vidíte, že opravdu je tady velká spousta těch klíčových slovíček a ta říkačka je kratoučká, jednoduchoučká, dá se podpořit právě obrázky, dá se podpořit vytleskáváním a spojení rytmu slovíček, která mají určitý rytmus a vizuální podpory se vlastně dá docílit velice rychlého zapamatování. Tak, podíváme se na další říkadlo a toto je určeno starším dětem, které už zvládají čtení a psaní v cizím jazyce.
Je to říkanka, kterou nakopírujeme obou straně, tím se nám vlastně ta řepa dostane ze zadní strany na ty proužky. Ty nastříháme, zamícháme a děti vlastně z paměti se pokusí sestavit tu básničku, kterou se učili. No a když mají pocit, že už ta básnička je hotová, tak otáčejí proužky jako listy v knížce a zezadu se jim objeví právě ten obrázek. A pokud je obrázek správný, tak pracovali dobře. Pokud je ta řepa nějaká roztřepaná, křivolaká, tak je to důkaz, že tam mají chybu a že potřebují to nějakým způsobem zkontrolovat. Takže je to vlastně i čtení, tak trošku čtenářské techniky. Tak, my tady máme druhou pohádku, takže je. A už máme jenom půl hodiny na ní. Ukážu vám krásný domeček. Tak. A zase s dovolením začnu oboujazyčně, protože v podstatě jde o techniku zvanou story-based CLIL, takže vlastně na českou část navazuje anglická. Takže určitě pohádku napřed představujeme česky. Tak jenom taková maličkatá ukázka, no. V lese chaloupka tichá, kdo pak tu k ní pospíchá, myška nic se neleká a na dveře zaťuká. Ťuk, ťuk, domku, domečku, kdo v tobě bydlí? Nikdo se neozval, myška vlezla dovnitř a bydlela tam. Pretty houses in the wood, little frog jumps through the wood, it's just what she's looking for, knocking, knocking on the door. Knock, knock, who lives in this house? I'm a little mouse. And who are you? I'm a little frog. Can I come in? Yes, you can. The frog goes in and there are two. Pretty houses in the wood. Little rabbit comes through the wood. It's just what she's looking for. Knocking, knocking on the door. Knock, knock, who lives in this house? Me, I'm a little mouse. Me, I'm a little frog. And who are you? I'm a little rabbit. Can I come in? Yes, you can. The rabbit goes in and there are three. To trošku zkrátím tu pohádku. Ano, ještě tam mám dvě zvířata, ale my jdeme ke konci. Pretty houses in the wood. A big bear comes through the wood. It's just what he's looking for. Knocking, knocking on the door. Knock, knock. Who lives in this house? Me, I'm a little mouse. Me, I'm a little frog. Me, I'm a little rabbit. And who are you? I'm a big bear. Can I come in? No, bear. Sorry. But you are too big. Please go away. Okay. Goodbye. To je ale překvapivý konec, že? My všichni známe takovou tu, že medvěd nedostal, co chtěl. Takže zareagoval typicky, silově. Když jsem to paní učitelkám vlastně říkala, že jim dáváme takový návod, jak se zachovat, když nedostanou to, co chtějí okamžitě. Tak říkali, no ale paní Doláková, my s těmi zvířátky potom medvědovi stavíme novou, teda medvěd zvířátkům postaví chaloupku. No jo, ale zločin už byl dokonán. Takže pozor na to. Daleko radši mám tady tuto anglickou verzi, která vlastně se vyhýbá tomu, no tak zdravý rozum, no tak chci něco nerozumného, vidím, že se tam nedostanu, protože jsem moc velký, tak se tu mějte hezky, papa. Tak doufám, že se vám pohádka líbila a my se jdeme podívat, jakým způsobem můžeme využívat tady tuto pohádku. Tak, tady vidíte, že opravdu pracuju trošičku s netradičními zvířaty, že tam mám ještě ptáčka a veverku a to z toho důvodu, že když jsem rozvíjela tady tu pohádku na 300 nejrůznějších aktivit, tak chtěla jsem, aby tam měl kdo lítat, aby tam někdo mohl šplhat, aby tam někdo měl křídla a někdo měl huňatý ocásek a tak dále a tak dále. Takže vlastně z toho důvodu jsem volila tady tato zvířátka. Tak, no a my se podíváme na možnosti využití. Takže říkadla jsem už zmiňovala, že jsou velice důležitá pro rozvoj jazyka, pro svůj rytmus a třeba i rým. No a protože story-based CLIL je technika založená na dvou jazycích, tak samozřejmě, že pro některá říkadla máme anglickou verzi.
ne pro všechna, ano, ale zase třeba máme pro jiné zvířátko. Takže můžeme vlastně porovnávat texty, můžeme vytleskávat a tak dále a tak dále. Animal chants. Mouse and frog, mouse and frog, mouse and frog and bird. Squirrel, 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 bear, squirrel, squirrel, bear. Bird and rabbit, bird and rabbit, bird and rabbit, bear. Rabbit, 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 bird, rabbit, rabbit, bird. Tak četli jste si říkadlo? V podstatě na těch kartičkách je vždycky obrázkové říkadlo. Děti se naučí takovýmto způsobem třeba skládat říkadla a pak jim dám obrovskou hromadu zvířátkových kartiček a oni si sami sestavují ty kartičky tak, aby potom vlastně vzniklo nějaké říkadlo. Takovým tajemstvím je rytmus. Ten rytmus překoná i to, že třeba děti nenajdou slovíčko, které se rýmuje pro limitované jazykové dovednosti, ano. Ale hrozně je to baví, že vlastně si každý to svoje říkadlo vymyslí, vyzkouší, předvede a tak dále a tak dále. Tak z říkadly se můžeme učit pomaličku třeba i gramatiku. A tady vidíte, že vlastně i malilinkaté děti se mohou s obrázky medvědů učit stupňování přídavných jmen. Tak tady máme obrázkové čtení. Pardon. Obrázkové čtení je úžasná technika, protože hlavně pro předškolní děti, protože my vlastně jedeme prstem, zastavíme se v místě obrázku, děti označí obrázek a jsou pyšné, že s námi čtou, ale důležité je, že vnímají ten text mezi tím celkově, globálně, ano, nikoli po písmenkách. A to je právě problém, že když se děti příliš brzy učí písmena, že potom nejsou schopné postihnout, že oni sice přečtou slovo, ale vůbec nechápou, co znamená. Když jim čteme a takhle vidí, jak to slovíčko vypadá a slyší ten zvuk a pochopí obsah z toho, z celého obsahu pohádky, tak vlastně daleko snáze potom ta slovíčka se naučí číst a rozumět jim. Tak mám tady sice ukázku obou jazyků, ale bohužel nemáme čas, takže vidíte, že vlastně můžeme začít v českém jazyce a potom now let's try in English. A i děti, které ještě nečtou a nepíšou, tak vlastně čteme s nimi jednotlivé kartičky, protože to jsou kartičky obrázkové a zastavujeme se na obrázcích a děti vlastně tvoří, čtou pohádku s námi na základě obrázku, ale pasivně vnímají text. In the wood. Tak. In the wood there was a house. Tak, třetí pohádka je. Tak, určitě jste všichni poznali, tu nebudu hrát. Máme tady červenou karkulku. Samozřejmě můžeme dělat všechny aktivity, které jsem dříve zmiňovala. To je takový základ těch mých story-based pohádek. Ale já představím další aktivity. Třeba tady toto je slovní plakát, ve kterém jsou slovíčka a z nich děti mohou sestavovat nejrůznější věty. Dospěli jsme asi k 27 větám, které jdou vytvořit tady z tohoto základu. Ale protože se bavíme o angličtině a děti už máme třeba pokročilejší, tak jim můžeme dát anglickou variantu, která je jednodušší, protože angličtina neskloňuje. Ano? A třeba vidíte, že v české verzi máme lese, lesem a ještě lesa. Tak mě v anglické verzi stačí slovíčko wood pro všechny případy. Takže můžeme třeba dát úkol, můžeme toho využít, když jsou děti rychle hotovy s aktivitou, tak jim dáme tady tento slovní plakátek a oni se snaží vytvářet věty, které si mohou zapisovat. Tak ale to už je pro ty hodně pokročilé děti. Tady máme další aktivitu a sice kdo to řekl, nebo takzvané speech bubbles. Tak a mě by zajímalo, kdo řekl take the basket and put in the bottle of wine and cake. Tak asi víte, že to byla maminka. Kdo řekl have you got flowers for your granny? Tak to poznáte vlka určitě.
Granny, what big ears you have. Tak to byla Little Red Riding Hood. A mě by zajímalo, kdo řekl. Come in, the door is open. Aspoň doufám, protože já tam... Tak já si zavřu. Come in, the door is open. Tak a zjistíte, že tuhle větu vlastně použili dvě postavičky, a sice vlk nebo babička. Od ní se to ten vlk naučil. Takže pochvalte každé dítě, které tady na toto přijde, protože to už je to takzvané thinking outside the box, čili nejenom zažitým příkladem. Další aktivita s těmito speech bubbles může být řadit je podle obsahu pohádky, čili která padla napřed, která po ní, která padla jako úplně poslední, nebo třídit podle toho, která postavička tu větu řekla. Tak bavilo mě hrát si vlastně z obrázky a vytvořila jsem takové různé situace. První obrázek můžeme říct, že Little Red Riding Hood is under the tree. Souhlas? Určitě. Můžeme říct, the tree is over Little Red Riding Hood? Určitě ano. The tree is to the left of Little Red Riding Hood. Little Red Riding Hood is to the right of the tree. No a už máme čtyři věty. No a teď si představte, kolik těch větiček je možné říct o tom obrázku vpravo v té horní řadě. Little Red Riding Hood is under the tree. Little Red Riding Hood is in front of the tree. She is next to the basket. She's to the right of the basket. She's under the hunter. The hunter is over Little Red Riding Hood. The hunter is in the tree. The hunter is above the basket. A to jsme vzali vlastně jenom dvě postavičky. Takže těch větiček je tam obrovitánská spousta a děti si procvičují jak předložky, tak souvislé věty a tak dále. Tak zmiňovala jsem ty kartičky, story cards, které vlastně zajišťují, že děti jsou schopné převyprávět pohádku nebo aspoň vnímat obsah. Tak vidíte, že i tady k této pohádce existuje něco takového. Máme tady řazení podle textu, popis kartičky, převyprávění textu podle jedné vyřazené karty, čili jedna kartička zmizela. What's missing? Can you tell the story anyway? Popisování, co předcházelo, vezmete jednu kartu a děti popisují, co bylo předtím, co bylo potom. Nebo doplňování psaným textem. Tak to bylo jenom na osvěženou. My se podíváme na matematicko-logické činnosti. Potřebujeme pracovat s termíny množství, počet, pojmenování, odhad množství, operace víceméně stejně, třídění, řazení podle vzoru, přiřazování neboli algoritmus, prostorové vnímání a orientace, slovní úlohy, strategie, logické úlohy a tak dále. Matematika úžasně přispívá k rozvoji myšlení v daném jazyce. Protože děti řeší matematický úkol, který interpretují vlastně cílovým jazykem. Tím nemyslí tak úporně na ten jazyk, ale spíš na výsledek té matematiky. Takže mohou počítat různý počet různě barevných a různě velkých řep, mohou porovnávat množství, třídit podle velikosti, podle barvy a tak dále. Mohou řešit matematické úlohy. Omlouvám se, že mám českou verzi tady v tomto případě. No a abyste nebyli, máme tady i muže, takže nebyli zahlceni opravou, tak samozřejmě máme k dispozici klíč a děti si chodí kontrolovat sami výsledky, takže je to forma něco jako běhací diktát. Napřed napíšou výsledky a potom si to chodí zkontrolovat ke klíči. Tak tuhle tu hru určitě znáte, je to oblíbená varianta já mám, kdo má. Vlastně jedná se o kartičky, které jsou nastříhané, rozdané mezi děti a ten, kdo má zelenou kartičku, ten vystartuje a řekne jednoduše v angličtině two bees. Ten, kdo má na kartičce včeličky, zpozorní, a ten, který má dvě, řekne two bees, three cows. A takovýmto řetězem vlastně projde ta hra celou tady tuto škálu kartiček, až dojde k červenému semaforu The game is over. Vlastně je tam jazyk, je tam počítání, je tam gramatika, množné číslo, jednotné číslo, úžasná hra.
Počítání můžeme třeba zprostředkovat i za pomocí kostek. A buď použijeme hrací kostky a obrázky, nebo můžeme vyrobit obrázkové kostky. A tady toto, co vidíte, je vlastně desetistranná kostka, ze které děti mohou dělat kombinace třeba 5 kittens nebo 3 kids, 8 fowls a podobně. Takže vlastně vyrábějí jazykové fráze. Tady máme pro úplně malinkaté děti počítání, samozřejmě ty dostanou jenom do počtu 6 puntíků, kachničky jsou na suchý zip a připínají se do rybníčku právě k pohádce o této situaci. Tak a ještě jednou hra Já mám, kdo má, a tady vlastně vidíte variantu už pro čtoucí děti s dalším úkolem, a to je pro cvičení řadových číslovek. Takže děti čtou jednoduchou větu, která se neustále opakuje, takže to i začátečníci čtenáři, čili ve třetím roce na začátku, jsou schopni to přečíst. Who's got the first chick? Kuřátek je tam více, ten, kdo má jedničku, pokračuje. I've got the first chick. Who's got the second puppy? I've got the second puppy. Who's got the third fowl? A tak dále, a tak dále. Takže vidíte, že vlastně do této hry se dá vložit jakýkoliv jazykový element. Přírodověda. Je to fůra možností, jak rozvíjet slovní zásobu i znalosti dětí. Takže opět se omlouvám za české, samozřejmě existuje i anglická varianta. Různé popisovací aktivity, anebo třeba takovéto kolečko, které mám vlastně tady. Jestli mě máte v tom malém kolečku, tak teď vám ukážu, jak vlastně this is a seed, this is a seedling and this is a turnip. The turnip gives us a seed, the seed grows into a seedling and the seedling grows into a turnip. Takže vlastně vidíte, že kolečkem se dá různě otáčet a děti mohou doprovázet jednoduchým nebo i potom trošku složitějším jazykem. Když si každý tady toto kolečko vyrobí, tak určitě se na něm naučí ty fráze používat daleko snáze. Tak svět okolo nás vlastně se zabývá poznatky o přírodě, společnosti, osvojování vlastností, vztahu. Nestihnu to přečíst, když tak se prosím podívejte, vyfoťte si, jaké oblasti vlastně řešíme, protože já musím rychle pokračovat. Tak tady máme třeba pohádku o domečku v lese, čili Bouda Budka, a vidíte, co všechno se tam vlastně může objevit v tom. Nebo třeba řešíme, či je to čumáček. Whose nose is this? Whose beak is this? A děti vlastně procvičují frázy it's the fox's nose, it's the deer's nose, it's the bear's nose a tak dále. Tak další, hledáme stín a zvířátko. This is the mouse and its shadow a tak dále. Pro menší děti vlastně tady tuto aktivitu děláme formou kartiček, které se k sobě dají přiřazovat a děti mohou o těch kartičkách mluvit, jaké zvíře a jaký jeho stín. Můžeme pracovat i se zrakovou diferenciací, a sice which animal reflects correctly in the water. A děti by měly přijít na to, že jediný obrázek, který se správně zrcadlí, je ovečka. Žádné jiné zvíře nemá správný odraz ve vodě. Tak můžeme pracovat s částmi těla. Když jsem vyráběla pohádku o červené karkulce, tak mě napadlo zvýraznit části těla, aby děti věděly, o čem vlastně mluvíme. Když tam jsou to what big eyes you have, what big ears you have a tak dále, takže jsem přidala i další části těla a už se naučíme pojmenovávat i spoustu dalších částí. Mapa je užitečná věcička pro prostorovou orientaci a jazykové interpretování. Vidíte všichni domeček karkulky?
je tam vpravo dole ten modrý s kytičkama. A domeček babičky je vlevo nahoře ten s tou trávou. No a Karkulka vyjde z domečku a může volit mezi 30 různými chodníčky, různé kombinace. Na křižovatce může pokaždé zahnout někam jinam, ale vždycky musí popisovat, co vidí vlevo, co vidí vpravo. A přitom procvičuje úžasnou slovní zásobu z oblasti countryside. A tu oblast countryside vlastně máte tady na tomto, na této variantě, kdy jsem tu mapu rozdělila do těch sekcí a vlastně děti plní úkol, ve které sekci se objeví třeba houses, fruit trees, alley, coniferous woods, meadow, rocks, ponds, brook, granny's house a tak dále a tak dále. A navíc se učí orientovat se v mapách. No a můžeme se pustit i do oblasti pokusů. Tady vlastně třídíme ovoce a zeleninu. Pozor na rajče. Některé děti mohou vědět správně, že rajče je ovoce, protože má všechny atributy ovoce. Buďte na to připraveni a zmiňte se o uživatelském hledisku a odborném hledisku, ano, která jsou rozdílná. Ale my můžeme se pustit do experimentu. Možná jste si všimli, že tady máme vodu a my budeme zkoumat, co udělají kousky ovoce a zeleniny, když je ponoříme do vody. Napřed musíme aktivovat dosavadní znalosti nebo očekávání. Takže děti dostanou sadu kartiček obrázkových a tu velikánskou mísu na A4. Pokud si myslí, že ovoce bude plavat, dají ho do té horní části mísy. Všechny ty obrázky. Pokud si myslí, že se ponoří, tak obrázky umístí do té spodní části. Pokud děti umí trošku číst nebo rozumí čtenému, psanému slovu, tak můžou třeba i jenom kreslit, protože v podstatě ta instrukce nahoře vlastně není tak důležitá, když děti vědí, o co se mají snažit. Takže podle těch ikonek tam buď kreslí obrázky, když ještě nečtou, anebo tam napíšou názvy ovoce. No a my potom pokládáme jednotlivé druhy ovoce a zeleniny na hladinu, a vidíme, jestli jsme měli pravdu nebo ne. Tak schválně, jablíčko, ponoří se nebo ne? Neponoří, to bude plavat. Co třešně, ponoří se? Ponoří se. Je to zvláštní, určitě se ponoří. Stejně tak jako třeba miniaturní cherry rajčátko. Na rozdíl od obřího jablíčka, které bude plavat, tak mini rajčátko klesne ke dnu. A děti se učí něco o fyzice, o vzduchových kapsách a tak podobně. A taky vlastně používají spoustu jazyka. Tak, pohádka a hudba, proč ne? Takže zpíváme si pro radost. Zpívání odstraňuje psychické bariéry, úzkost, způsobuje dobrou náladu. Zachycuje text, pracuje s hlasovými technikami, díky zpěvu pravidelně dýcháme a tím okysličujeme mozek a ten produkuje serotonin na dobrou náladu. Spojíme s pohybem, pak docílíme koordinaci pohybu. No a máme tady třeba kruhovou hru. Do jamky 4 semínka dá. Jedno vezme myš, jedno vrána zlá, jedno zničí déšť, jedno vyrůstá. Víš, víš, víš. Tak tolik česká pohybová hra, která je kruhová. Děti dostanou obrázky na znamení, za koho mluví. Pardon, já se tady jeden z těch obrázků vezmu. Vypadá to takto. A dává se takhle do vlasů, protože tady toto je, prosím, natáčka. Dámská natáčka. A když ji rozstříhnete a přilepíte suchým zipem, tak dítě má volné ruce a může jít krást ta semínka. Protože když jsem zlá vrána, tak si jedno se zobnu, ne? A když jsem myška, tak si taky ráda jedno ukradu. Další dítě má modrou papírovou kouli, kterou trefí 4 semínka. To jsou 4 děti uprostřed kruhu. Trefí to třetí a teprve to čtvrté, které zůstane, tak nám krásně vyroste. No a když už děti přesně vědí, co mají dělat, když mají
toto znamení nebo znamení myšky nebo papírovou kouli v ruce, nebo jsou to semínko, tak na ně mrkneme a řekneme now let's try in English. Let's make a hole for four little seeds. One is for the mouse, one is for the crow. One can stand the rain and one will grow. Tall, tall, tall. Vůbec nepotřebujeme překládat, protože děti vlastně mají zkušenost, co to znamená. Takže na základě podobnosti tady těchto písniček i těch instrukcí, jak se tato hra hraje, tak vlastně jsou schopné bez jediného slova překladu pochopit celý význam celé písničky. No není to úžasné? A na tomto je prosím založená technika Story Based Clear. Tak, pohádka v písničce, já se omlouvám, kdo jste na Facebooku, mrkněte se na Facebook, na stránku Story Based Learning a tam tady tuto písničku uslyšíte, protože se dívám na hodiny a děsím se. Říkali jsme si, že je tady spousta slovní zásoby. A tady tahle je velmi atraktivní pro malé děti. Tak. A my jdeme kousek dál. Pohybová hra. Žabka, žába, žabička má vypouklá očička. Děti stojí v kruhu, říkají říkanku. Uprostřed stojí žabičky v dřepu, která dřepí žabičky a poskakují. No a jakmile je tam nechy plavat žabičku, tak děti se rozkročí a žabičky podlezou ven. Kdo je podlezený, stává se novou žabkou. Tím se nám děti krásně vystřídají všechny v rolích žabiček. Pak máme hru na medvěda, pohybová hra. Medvěd usnul ve své noře, dřímá, funí, sladce spí. Kdo jde kolem, ten ho vzbudí a medvěd se rozlobí. Měla bych tady mít anglickou verzi. Samozřejmě existuje, když je to dvojjazyčný story-based clear projekt. Takže i tato hra se dá hrát napřed v češtině a potom také v angličtině. Tak, co výtvarná složka? Určitě si kreslíme pro radost, ale taky cvičíme ruku a tvoříme plošně i v prostoru, ilustrujeme a vytváříme projekty. Tak tady třeba je grafomotorický prvek, vytváříme důlky pro semínka. Tady procvičujeme svislou přerušovanou čáru. Dokreslujeme obrázky, čili rekonstruujeme podobu třeba zvířátek. Vidíte, že máme třeba i osovou souměrnost v případě některých obrázků, případně domeček v různém ročním období, čili doplňování charakteristických detailů. Tak, vzpomínáte si tady na tuto pohádku? Tak já bych vám teď chtěla ukázat takovou jednu maličkatou nadstavbu, a sice lapbook. Jestli vám něco říká tady tento termín, tak já jsem vlastně s touhle pohádkou vytvořila kdysi svůj úplně první lapbook a pamatuju si, jak úžasně děti pracovali, jak strašně se zvedl zájem o tady tuto pohádku a o texty a co vlastně všechno tam dokázali. Ale bude to letecky, protože máme opravdu hodně málo času. Takže představuju vám náš lapbook, projektovou knížku, která vypadá takto. Uprostřed vidíte oranžovou miniaturní knížečku a každé zvířátko z této pohádky má vlastně svoji autobiografii. Psavé děti můžou psát, kreslivé děti jenom kreslí obrázky, co všechno vědí o hlavním protagonistovi. Tak, je to takový skládaný formát. Pak tam máme kapsičku na příbuzné básničky, písničky a hry. Všechno, co o těchto zvířátkách vlastně víme. Děti mají hodně znalostí, třeba o medvědech. Vědí, jaké jsou druhy medvědů, ve kterých zemích žijí a jaké jídlo, vlastně co jim slouží jako potrava. Všimněte si prosím posledního medvěda. Chyby v tomto případě neopravuju, ano? Takže teddy bear mělo být dvojité D, že? Ale zajímavé je, že děti psali, že it lives everywhere and it eats lots of love. Úžasné, že? Přišli na to sami. Mají i znalosti třeba o žabičkách, takže
uváděli, že vajíčka začíná, teda žabičky začínají svůj život jako vajíčka a chuchvalec vajíček se anglicky označuje termínem frog spawn. Zatočíme, objeví se nám tadpoles. Angličtina má ještě jedno stádium a to je froglet, pulec s nožičkama a teprve potom je frog. Ano? A vlastně zase točí a učí se životní cyklus žabiček. Nebo aktivizují znalosti o stromě. Někdo umí psát věty, někdo umí kreslit obrázky, někdo je umí popsat a tím vlastně děti přemýšlejí o tom, co všechno znají o stromech. Tady máme what can you see, smell, taste, touch and hear in the wood. Je to taková kytička a když se otevře, děti možná neumí napsat úplně všechno, ale umí to pojmenovat. Třeba I can smell strawberries in the wood, I can smell mushrooms, I can smell leaves a tak dále a tak dále. Měla jsem skupinku takových trošku slabších dětí, tak dostali za úkol ilustrovat 4 slovíčka a sice označení prostředí, odkud ta zvířátka pocházejí. No a jejich úkol byl nakreslit obrázek ke každému slovíčku a to slovo tímto způsobem nějak prezentovat. Zvolili si tento formát a když ho prezentovali, tak jeden ze skupiny velmi pokročilých žáků reagoval: jo, tak field je pole, jo? Já jsem si myslel, že to je jenom políčko ve stolní hře. Měli jste vidět, jak ten slabší žák vlastně, když si uvědomil, že inspiroval toho úžasného silnějšího spolužáka, že ho motivoval, že ho poučil. To bylo, panečku, sebevědomí potom. No a ti silnější žáci s větší znalostí vyráběli knížku, jak se chovat v lese. Takže don't shout, be quiet. Don't kick mushrooms or anthills. Don't touch the young animals. Don't make fire. A vidíte, že opravdu shrnuli pravidla, jak se chovat a nechovat v lese. Podotýkám, že každá skupina dětí pracovala na určité oblasti. No a já jsem si taky vymínila jednu, a sice size ordering, a srovnala jsem zvířátka podle velikosti, takže nejmenší je the smallest animal is the mouse. But if you compare it to the ladybird, then I'm sorry, it's big. But the frog is bigger, the rabbit is bigger, the dog is bigger, and the bear is the biggest of them all. If you don't compare it to the elephant, then I'm sorry, but the bear is small, the dog is smaller, the rabbit is smaller, and the mouse is the smallest of them all. Tak, uf, máme to za sebou. Já děkuju za trpělivost. Tady vidíte vlastně, ze kterých pohádkových titulů jsem tak trošku čerpala. Čerpala jsem i ze svých kurzů, třeba právě zmiňované projektové knihy nebo lapbooks chystám prezentovat na webináři v květnu, takže pokud by někdo měl zájem, je to úžasná technika, jezdím i na školy, protože tam ty děti tak úžasně spolupracují a strašně je to baví, neskutečně vymýšlejí a je tam obrovská škála toho, proč je učení baví. Tak pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak vlastně teď přejdu do chatu a do oblasti questions and answers a pokusím se zodpovídat dotazy. Jinak mě najdete na tady těchto kontaktech. Můžu vřele doporučit Story-based learning, tam najdete tu zmiňovanou písničku, o kterou jsem vás ošidila, a nebo Pohádka nás naučí, kde prezentuju právě tyhle ty moje nápady v té české verzi. Takže když vlastně jste v obou těch skupinách nebo nakouknete, tak vidíte vlastně, jak ty materiály fungují v češtině a jak fungují v angličtině. Spojením obou dostáváme techniku zvanou Story-based CLIL, za kterou jsem v roce 2017 získala celosvětovou prestižní cenu Pearson ELT jako nejlepší učitelská inovace. Tak jenom tak jako na vysvětlenou, proč této technice tak velice věřím. Tak, já otvírám chat. Podívám se, dotazy tady zatím nejsou. Se podívám do Q&A.
Tak paní Loudová se ptá, jestli mám pohádku k dispozici pro četbu se staršími dětmi. V tištěné podobě nikoli. Já svoje materiály vyrábím v elektronické podobě. Čili je to forma souboru v PDF formátu, které se dají v jednotlivých sadách jakoby sehnat, stáhnout z mého e-shopu, protože v podstatě v každé sadě jsou třeba i ty zvukové nahrávky písniček, studiové nahrávky, jsou to autorské písničky, které si vymýšlím k těmto pohádkám, takže v podstatě je tam spousta naprosto kvalitního materiálu a ono už to nejde sdílet jen tak, protože je to v podstatě 12 let mého života, 14 hodin denně, já jsem prostě workoholik a já pracuju, i když už jsem hluboce v důchodě. Takže pokud byste měli zájem, tak ty sady jsou tam k dispozici. Je tam vždycky maličkatá ukázka k tomu, klikněte si v e-shopu na položku a proklikejte si jak obrázky, tak taky tu ukázku na YouTube, najdete ji v popisu dole vždycky. Ano? Tak... No a ideální je spojení právě české varianty s anglickou a proto, když si koupíte obou jazyčnou verzi, tak ta je cenově zvýhodněná, takže už je opravdu doslova za hubičku. Na to, že třeba v jednom titulu dostáváte 600 aktivit, tak si myslím, že cena, nevím, kolem 300 je opravdu slušná. Tak, publikace. Tady třeba vidíte takovou průpravu k této technice. Je to knížka, která vyšla v portále Umíte to s pohádkou. A já jsem tam v ní popisovala jenom tu českou část s tím, že jsem občas zmínila právě i to propojení, možné propojení s tou cizojazyčnou variantou. Vím, že se podle této učebnice učí třeba na Ostravské fakultě, na katedře češtiny nebo primární pedagogiky, ano. Takže kdyby vás zajímala, je tam opravdu zase spousta tipů, jak se dá vlastně pracovat. Ucelená publikace. Paní Taťáno, já jsem těch pohádek momentálně vytvořila asi 18, takže není to ucelená publikace, jsou to prostě sady, které obsahují něco mezi 200 a 300 aktivit v těch základních oblastech. Je to právě členěno na tyto oblasti a ty aktivity rostou s dětmi, takže já vždycky uvádím po zkušenosti s vlastními vnoučaty, která milují moje písničky, takže se dá pracovat s dětmi od 2 do 12 let. Jsou tam i jednoduché písničky, prstové hříčky třeba, nebo jsou tam složitější aktivity už na zpracovávání čteného textu s dětmi v angličtině a to už doporučuji opravdu pro ty trošku pokročilejší. Ale můžete s tou pohádkou pracovat a vrstvit, vracet se k ní cyklicky, recyklovat nabité znalosti a přidat trošku složitější aktivitu, abyste zase trošku povzbudili ten zájem. Pak se k tomu vrátíte zase za nějaký čas, zopakujete a přidáte další, zase trošku náročnější aktivitku. A tím vlastně udržujete neustále zájem těch dětí o tady toto téma a ta pohádka vlastně roste s dětmi. A to je ten úžasný prvek, který asi ta komise ocenila tady v této technice. Tak pokud dělám pokusy, tak ty jsou vždycky tak názorné, že děti rozumí. A já aplikuju a velice doporučím můj minulý webinář Principy seznamování s anglickým jazykem, který bude brzy k dispozici jako záznam, abyste se podívali, že vlastně učíme děti na základě situací, které komentujeme cílovým jazykem. A když vlastně děláme pokus, tak děti vidí, co děláme a my to jenom interpretujeme cílovým jazykem. Takže vlastně, když naučíme nějakým způsobem názvy ovoce a zeleniny, když trošičku naučíme klíčová slova z oblasti pokusu s vodou, tak já komentuju, co dělám, děti to vidí a vnímají to přirozeným způsobem. Čím jsou mladší, tím lépe dochází k porozumění tomu jazyku, ano. Jakmile začínáte s angličtinou ve 3. třídě, tam už to tak úplně nefunguje. Proto není úplně dobré začínat až ve 3. třídě. Tak.
Tady máme dotaz, kterému úplně nerozumím, budu chtít říci proč, why. Asi jste reagovala, paní Loudová, na nějakou situaci a já teď nevím, k čemu se to mělo stahovat. Tak jestli jste tady ještě, tak zkuste upřesnit dotaz, jestli jsem ho už mezi tím třeba nezodpověděla. Zadání jednotlivých sekvencí pro tvorbu labbooku. Já se omlouvám, ale labbooky jsem tvořila ve chvíli, kdy jsem opustila školství a vydala se na solovou dráhu metodičky. A přiznám se, že jsem vlastně docházela do školy, ve které byly ještě ty moje děti a tak trošku jsem s nimi spolupracovala, abych to měla rychle za sebou, tak česky. Ano, ale cílový jazyk byl všechen v angličtině, takže v podstatě to vyhovuje opět tomu principu techniky CLIL, že kombinujete jak češtinu, tak angličtinu. Víte možná, že máme dva druhy CLILu, jeden je hard CLIL, to znamená ani slovo česky, všecko děláme anglicky a to možná, paní Loudová, máte na mysli, dalo by se to aplikovat, pokud by děti byly seznamovány tou přirozenou formou jazyku od útlého věku a tam nestačí od první třídy, tam by bylo nutné už od mateřské školy, takže třeba po 2 letech už budou schopné plně v angličtině chápat i ty instrukce. Ale máme i techniku takzvaný soft CLIL, který pracuje jenom třeba s výstupy v angličtině. A to byl právě ten můj způsob, kdy já jsem s dětmi tak trošičku komunikovala, ale ten výstup probíhal v angličtině. Ano? Takže je to varianta. Proč tomu tak je? Aha, proč to plave? Já jsem to maličko zmínila, že vlastně je to na základě toho, jestli to ovoce nebo zelenina obsahuje vzduchovou kapsu. Jo, jablíčka mají jadřinec propojený tou muškou, kudy se dostane vzduch a proto jablíčko plave. Třešeň nemá žádnou vzduchovou dutinu vevnitř, tak ta se ponoří. Ano? Stejně tak rajčátko nemá žádnou kapsičku nějakou a tím pádem neplave. Nebo třeba hlávka salátu, ta má toho vzduchu v sobě hodně, takže ta zase bude plavat. Tak jsem ráda, že jsem mohla zdůvodnit vaši otázku a zase dá se to možná maličko jednoduše vysvětlit i anglicky. Pokud by děti nechápaly, můžeme trošinku dovysvětlit česky a nazveme to soft CLIL. Ano, že tam není nutné používat vždy a zásadně jenom angličtinu. Záleží na tom, jak to máte ve škole nastaveno, kolik angličtiny mají děti za sebou, jestli začaly v tom útlém věku takovým tím přirozeným způsobem, že vidí angličtinu ve všech situacích kolem sebe. A opět doporučuji zhlédnout ten předchozí webinář Principy seznamování s anglickým jazykem u dětí předškolního a mladšího školního věku. Tam je to docela podrobně vysvětleno, kdy dochází k tomu nejintenzivnějšímu seznamování s angličtinou. Prostě mluvím anglicky, komentuju situace, které připravuju, něco vyrábíme, vytváříme a já to komentuju angličtinou a děti se naučí chápat význam jazyka. Tak, podívám se do chatu, tam nám něco naskočilo, jinak otázky jsem už, myslím, vyčerpala. Tak a není to dotaz, už je to v podstatě rozloučení. Já se omlouvám, už jsem zase přetáhla. Já toho mám tolik na srdci, že nikdy nedokážu dodržet časový harmonogram. Takže pokud nemáte žádnou žhavou otázku, tak vám poděkuju. Pokud máte žhavé otázky, tak si mě najděte, přijďte na jakýkoliv další webinář. Budu mít ještě i tady pro projekt SIPO, Národního pedagogického institutu, tak můžete si na mě připravit spoustu dotazů na příště. Jinak vám přeju krásný večer a krásný vlastně, jak to říct, krásné období až do kýžených prázdnin. Mějte se krásně a naschledanou.